Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešním tématem bude Robert Fulghum. Já znám tohoto autora dávno a je záhadou, proč jsem nečetl jeho knížky, proč jsem se mu vyhýbal. A kdyby se mě na to někdo zeptal, tak nedokážu odpovědět. A jednoho dne jsem si říkal, co si přečtu, a řekl jsem si, že zkusím tedy knížku, která se jmenuje Opravdová láska. Robert Fulghum dostal nápad a vyzval své čtenáře, aby mu napsali příběhy o lásce. Pokud nějaký znají osobně, takové pravidlo bylo, že ty příběhy nesměly být dlouhé, krátkosti. A autorovi se sešlo hodně příběhů a on některé z nich vložil do této knížky. Do této knížky vložil také své příběhy, ale převažují příběhy čtenářů. Takže mi se tyto příběhy líbily, o lásce, oni jsou krátké, možná, že některé mohly být delší, ale celkově jsem tuto knihu hodnotil na 80%. A řekl jsem si, že vyzkouším také knížku Všechno, co opravdu potřebuju znát, jsem se naučil v mateřské školce. To je hodně známá knížka, čtená, má vysoká hodnocení. Tak jsem si řekl, že to také vyzkouším a kniha se mi líbila. Někteří čtenáři tvrdí, že čekali od této knihy mnohem více, že to sice přečetli, ale nezanechalo to na ně úplně nějaký dojem. Ale já jsem to přečetl, já jsem byl spokojený, já jsem to hodnotil na 100%, byly to oddechové příběhy, byl tam humor, ale zároveň bylo hodně věcí na zamyšlení. Třeba v této knižce se nachází i příběh, kde jsou hodiny s kukačkami. Já si vzpomínám, že jsme v minulosti tyto hodiny také měli doma a vždycky, když byla nějaká celá hodina, tak vystřelila z takových dřevěných dvířek kukačka, kukala a potom se zase stáhla zpátky. Takže já si na tyto hodiny moc dobře pamatuji. Měli jsme je strašně dlouho, potom se zkazily. A dali jsme nové hodiny a Robert Fulghum měl tyto hodiny také. Takže tato knížka, takže autor začal psát téměř, když mu bylo 50 let. Takže tady vidíme, že kdo chce psát knížky, není omezen věkem, může začít v kterémkoliv věku. A tato knížka vyšla v roce 1991, vydalo ji nakladatelství Odeon. Už není úplně v pořádku, mám ji půjčenou, ale to nevadí, či se dá. A potom za nějakou dobu vyšlo přepracované vydání se stejným názvem a on některé ty povídky upravil, některé třeba úplně zrušil a dal tam nějaké nové, takže to nevím, to bych se musel někdy podívat na to nové vydání, ale já mám tady to vydání z roku 1991. Robert Fulghum o sobě tvrdí, že je filozof, ale filozof lidový, přemýšlející o těch nejobyčejnějších lidských věcech. A mně se líbilo také, na úvodu knihy je napsáno vypravěčovo vyznání víry. Já vám přečtu to jeho vyznání, které uvádí, tak to se mi také líbilo. A to je, věřím, že fantazie je silnější než vědění, že mýty mají větší moc než historie, že sny jsou mocnější než skutečnost, že naděje vždy zvítězí nad zkušeností, že smích je jediným lékem na zármutek a věřím, že láska je silnější než smrt. Takže za mě ano, mně se to líbilo. Jsou to krátké příběhy, člověk se může k ním kdykoliv vrátit. A potom jsem vyzkoušel další knížku, ta se jmenuje Ohňostrojení. Knížka vyšla v roce 2020, vydalo ji nakladatelství Argo. A je to knížka, ve které se vyskytují krátké glosy, úvahy a historky. Opět se tam nachází humor, ale také zamyšlení nad různými závažnějšími tématy. Příběhy se odehrávají v Česku, odehrávají se na Krétě, autor rád jezdil na Krétu, tam zažil hodně příběhů, takže také některé tyto příběhy nalezneme v této knížce a potom také příběhy v Americe, kde žije, protože je to americký spisovatel.
Takže opět byly to krátké příběhy, mně se to líbilo, bylo to opravdu fajn čtení, oddechové, autor si umí udělat legraci sám ze sebe, to je hodně důležité. Knížku napsal v 83 letech, je určitě výborným pozorovatelem lidí a věcí kolem, takže může se zdát, že na první pohled ty příběhy působí třeba jednoduše pro někoho, ale skrývá se zatím podle mě hodně, za těmi slovy se skrývá hodně. Takže mně se to hodně líbilo. Třeba jeden příběh jede ve vlaku a jedna taková holka kolem 8 let se ho zeptá, jaké povolání vykonává. A autor jí řekne, že bankovní lupič. A pak se to nabaluje, protože on také, když jezdí k nám, tak pořádá různé přednášky, setkání se čtenáři, on to má rád. A potom se to nabalovalo a bylo to takové humorné. Takže to bylo fajn. Jsou tu také i nějaké smutné nebo smutnější příhody. Samozřejmě, že člověk má v životě dobré chvíle a někdy i smutné. Tak jako tento autor. A na jednom příběhu nám to ukazuje, ale trvá to třeba jenom nějakou část a potom se z toho dostane. Takže to je určitě fajn. Pokládá řadu otázek, na kterými se čtenář může zamyslet, může si na ně odpovědět. To je určitě dobře. Tady máme autora, takže kromě takových i úvah, esejů, píše i romány. Asi jim moc nenapsal, ale třeba Opravář studuje román, má dva díly. Sice tento román nemá moc vysoká hodnocení, ale to nevadí, já ho třeba někdy časem vyzkouším. Takže ty příběhy jsou krátké, jsou členěny do krátkých odstavců, takže čtenář se může kdykoliv k ním vrátit. Takže říkám, je to oddechová knížka, je v ní plno humoru, ale také s zamyšlením. Já jsem si vypsal hodně citátů, takže já vám je dám pod video. Kdo bude mít zájem, tak si může přečíst. Já se stávám čtenářem Roberta Fulghuma. Takže určitě se stávám, budu zvědavý na další knížky, které si určitě půjčím. A myslím si, že to bude ve stejném duchu, které jsem přečetl, takže budu určitě zvědavý. Vy mi určitě můžete napsat, jestli jste četli nějaké knížky od tohoto autora. Pokud ano, tak jaké? Já se ještě dívám, co bych vám řekl a ještě na co si vzpomínám, je, že určitě tento autor má zajímavé nápady, určitě nemá rád nudu a když se dočtete, tak v jednom příběhu pozve své hosty, je tam nějaká oslava a aby nebyla nuda, aby, jak říká, se nemluvilo o ničem, netlachalo o ničem, tak požádá se známé příbuzné, kteří k němu přijdou, ať prostě se zamyslí nad příběhem, který mu ještě nikdy neřekli. Takže opravdu on má takové zajímavé nápady, je to autor vitální, jde s dobou a bylo to moc příjemné čtení, já jsem si tuto knížku užíval, takže mě si tento autor získal svým vyprávěním a svým postojem k životu. Hodně věcí se tady o něm dozvíme v této knížce. Třeba měl rád knížku Život v lesích, tato knížka se mu hodně líbila a mnoho jiných informací se dozvíme. Takže za mě rozhodně ano. Za mě tuto knížku můžu doporučit. Já tuto knížku hodnotím na 100%. A ještě mi napadá, že třeba má takový nápad, že si bude hrát na detektiva. Takže ty jeho nápady někdy jsou velice zajímavé. Ale vyvolává to určitě úsměv. Já jsem se u té knížky hodněkrát i zasmál. A jsou to příběhy o životě, kdy člověk může se zamyslet na spoustu věcí. Takže určitě je to kniha podnětná, hodně informací jsem se z této knížky dozvěděl, autor má přehled,
pracuje s internetem, má rád čtenáře, má rád psaní a v jednoduchosti, jak se říká, je krása. A ačkoliv ty příběhy jsou krátké, tak se mi to hodně líbilo. Takže já jsem byl s ní nadšený. Já vám děkuji za pozornost, to bylo asi v krátce, co bych řekl. Nechávám to na vás, kdo ještě nečetl, může vyzkoušet nějakou knížku. A kdo četl, tak může vyzkoušet nějaké další knížky. Já se určitě podívám po nějakých dalších knížkách. Já si myslím, že mě autor nesklame, uvidím a budu se těšit na jeho další povídky. Mějte se fajn, ahoj.